V orlickousteckém malé scéně příchozí přivítal obchodní manažer místního ski klubu Jan Dufek. Slova se ujal také předseda organizačního výboru Luboš Bojchl a starosta Petr Hájek. Město Ústí nad Orlicí totiž patří k hlavním partnerům tohoto žákovského závodu v alpském lyžování. Program věnovaný jubilejnímu 60. ročníku ski interkritéria otevřela projekce filmů. Ať už je to historie lyžování v Ústí nad Orlicí a v říčkách samotných, nebo jsou tam také tři filmy o samotném závodu. Při stavbě druhého vleku jsou zachyceni Karel Čáp, Emil Kroupa a Karel Šťovíček, jak nakládají a Karel Blank s voříčkem odebírají kbelíky s vodou. Pro dopravu materiálu používají první již zbudované přepravní zařízení z roku 1960. Poté se návštěvníci přesunuli do prvního patra, kde večer pokračoval vernisáži výstavy fotografií a dalších předmětů z období 60 let ski interkritéria. Fotografie je tady několik stovek, protože ta historie závodu je opravdu velmi dlouhá a za celou tu dobu vznikla spousta materiálu, jsou to nejenom fotografie, jsou to i novinové články, a jsou to další relikvie, jako jsou startovní čísla, odznaky, medaile, poháry. Dozvíte se například, kdy proběhl historicky první televizní přenos závodu, nebo kdy byla v cíli poprvé použita velkoplošná obrazovka. Na fotografiích se můžete také pokusit najít některé dnes už významné osobnosti světového lyžování. Když pominu český závodníky, samozřejmě, který všichni se tam projeli na těch závodech a začínali, tak z těch nejbližších ze Slovenska největší hvězda teďka Petra Vlhová, předtím to byla Veronika Zuzulová. Na svazích Orlických hor své dovednosti předvedli také Chorvaté Ivica a Janice Kosteličovi nebo Němec Andreas Ander. Dosud zde startovali závodníci z 50 zemí a 5 kontinentů. Celkem bylo rozděleno víc jak 1300 medailí. I tento závod, pořádaný místním ski klubem, má svého maskota. Je jím od roku 1985 krteček z dílny Zdeňka Millera. Bylo to zásluha Pavla Sedláčka a kolektivu lidí okolo něj a nám se pak podařilo krtečka vyrobit do stávajícího stavu. Na svůj život prožitý se skýčkem zaspomínal jeho současný ředitel Jaroslav Křístek. V roce 70 jsem ještě závodil na ski interkritéru, sice to bylo jenom republikový závod, ale už se tak nazýval a od roku 72 v podstatě působím na všech možných pozicích až do dneška. Samotný závod je letos plánován na pátek 21. a sobotu 22. ledna. Jsem přesvědčen a dokázal nám to jednání se sponzory a institucemi, že rozpočet ve výši 1 milion 300 tisíc korun máme zajištěn, takže teď jenom věřme, aby závod proběhl. Pokud vás tato ochutnávka do historie ski interkritéria zaujala, vězte, že výstava v malé scéně je k vidění do konce ledna.